No, to je úplně to samé. Proto říkám ty vandalové hnusný, ty oni sem vůbec lezou. Přelezou plot a takhle to je zničej. Takhle to přesně dopadá, že tady třeba vidíte tu sochu bez hlavy a je mimo podstavec. Stanislav Ostrý, Bohumila Ostrá. To je fakt pěkný náhrobek, ale. To je hezký náhrobek. Obřadní síň. Fakt pěkná. To není čekárna obřadní, to je čekárna na smrt. Přátelé, vítám vás u nového videa. Dnes je tu se mnou Míša. Zdravím. A po mé pravici je nevlastní otec Míši, Jirka. Zdravím. A mám pro vás tady teďko slíbení druhý díl Olšanského hřbitova, který se nachází tady právě že za nás. Kdo z vás neviděl první díl toho Olšanského hřbitova, tak je to hned tady dole v popisu. Co dodat k tomu videu, už všichni dost dobře víte, kde se tady ten Olšanský hřbitov nachází, což je na Praze 3 mezi Žižkovem, Floru a Želivským, což se taky dozvíte v tom prvním díle. A jeho rozloha je 50 hektarů a je zde pohřbeno víc než 2 miliony mrtvých. Osobnost Jebráže taky najdete na tom, v tom prvním díle, což dost dobře všichni víme, který tady jsou. A já na to už okecávat nebudem, vydáme se teda na to místo, to co jsme už natáčeli, tak to vám tam moc ukazovat nebudem. No tohle je jak pro tepajzika. Ale to tak zase hezky udělání, ale já si spíš myslím, že ten vlastně ta boudička měla by nahoře. Asi jo. Jo. Ale to je hezký. Ale to tam, že asi vršek vlastně. No, to mělo být nahoře. Ale tak by to bylo hezký jako dobře. Jo, ale není to úplně provázet tělka. No, zase tadyhle tohle. Zdevastovaní. Zohavení. No. To jmenuje nebyl. Ale to je taky vypustilo. A to není zkrivo tvary teď. Říkám, jak nábohnický hřbitově. No, tady jsme vlastně tady tu už procházeli. Byla. Tak jsi si ji nevšimla. Ta tady byla, ta hlavička. No, tady už jsme vlastně byli. Kde máš obří křeslo? Jo, tohle to myslíš. Ale teďka to může být pách a nevím. František nějaký tam, hele. Tak tohle nezná, ale je to dlouhý. No tak to je ale obří postel, ale. To je novomanželská. No tak to opravdu to je tak 160 na 2 metry. Tyjo, kdyby tady byl zombiky. No tak to ty jo, to je nebylo. Ale já tady mám blechu. Jo, mám taky. A já mám beránka. No, můžu být rád, že nemám blechu na prdeli. Ale to je stavitel. Ale proto jsem říkal, můžu být rád, že nemám tu blechu na prdeli. A ten beránek má blechu. No a dobrá. Že se nestydí. Bělohradský rodina. Josef Fidra.
Vitrova, rodina Vitro. Jaká? Božena. Jaký buzerán zas? Já říkám Boženka. Z Boženky udělá buzeranta. No. Jak se to dá udělat Boženky udělá buzeranta? Ale já nevím. No co, já sama si říkala, že jaký buzerant. Josef Trnka? Já jsem Jeřábek. Co? Co jsi viděl? Cože? No, nějak taky přesně podobně, akorát bez těch náhrobků to vypadá na tom Bohnickém hřbitově. Jo. Tady asi si vymyslíme, ne, to jméno. Jo. Pala. Je to těžké najít, no, ty lidi. To je krásný, ta anděl. A má sídlo jedno zbyte. No, a to je ono, to jsou ty vandalové. Tady ty andělci a takhle, to je fakt tak. Ta. V té části, kde jsme byli vlastně už. No. Ty přírodky zabijí ze hrábu, no. Ze hroby. Šílení tohle, to ty vara. A takových náhrobků je tady hodně, jo. Koukám, tam jsou taky ty rozbity. No. Tam je zhledu. Tady je Součková, to mi připomíná tu učitelku, kterou jsem měl. Součík, a Součík taky něco říká, jo? No. Policie fakt. No. Navrátil. Dobre, navrátila. Kde je Ester? Má pěkný náhrobek tady. A to je celá rodina Navrátilová. Ty náhrobky jsou fakt pěkný. No, tam to černý je hezký. Ty jsou zdevastovaní. Štěpánek. Nechce. No. Tam ještě černý je hezký. Ty přijde. No, a veliký tam. Musí být veliký. Čím větší, tím lepší. To samo. Čím větší, tím lepší. No. Zase andílek. Tady si vidí andílka. No tak tady má andílku tři prdele, nejenom tady ty klasické, ale i sochy. Je, tam jsou ruce. To jsou taky ruce. To je ale pěkný. Karako. To už jsme vlastně viděli ty ruce. Ty vidíme další. A tam to je taky hezky ta rodina. To. A přátelé, už v první díle jste vlastně viděli ten rod Veselů. Tady je další rodina Veselých, akorát tak, že tady je Dobromíl Veselý a Milena Veselá. Ale jak říkám, je to opravdu divný, protože už je to ta třetí rodina, kterou jsme tady potkali. Nebo druhou? Třetí. Takže... Ono to je sice schoda jmén, jo, ale ono i tak, ono to stačí. To je na svíčky. To je pěkně, jo. Ty svíčky, ty jo. To je krásný. Stanislav Ostrý, Bohemia Ostrá. To je fakt pěkný náhrobek, ale. To je hezký nápad. To je jako... To je moc krásný. Mojžíš. Ano, Mojžíš mě za tebe vlastně. Jo. Co
Ne, jako živý Mojžíš. Už jsem zase divil. Tak to už se asi divil všichni. Musíková. To je moc dlouhý, to je 100 minut. Co? To je polský jméno. Rodina Jonášková. Ale je to krásný. Franc. No zase. Opět střechu, to aby na ní nepršelo. Řezničková. Dřevíková, Tuzarová. Ne? To je vlastně ta zastávka Tuzarová. Tak. No. To je asi po ní. Je to možný. Hele, je to stracha před náma? Je? Je si posnal. No. Rubeš. Rubeš, to mě se ty kumíne. Zase, střecha. Kde je pozbytý Jan a ten Verichovič? Ten byl někde tady. Verich. Urbánek. Tak, kde jsme už? Potřebuji vyhnat se. Potřebuji hnat se. A nahoru říkáme, co mi nechce. To by si to stav. To by si pomohl, které kdyby si uhasil nahoru kámen tady. No a teď se to stav uhasit a najednou. No na ty cedu je to bylo ukazováno. Támeř. No? Já myslím, že to je támeř. Uhavní kvěří. No tady jenom ukládej urny. Ajajajajajajaj, a teď už, na toto, už tě tam mám. Tady musíte jít do toho, jak to vyjde, to je hrozně hodně. Já fakt jít. Ale je to takové hezký, mi se to líbí, jak to. Protože to máš tak dobře rozdělení, že někdy jsou nějaké klasické hroby, někde vlastně i ukládají jako ty urny. To je pěkné, ale to je vlastně i počísování. Kuně, bacha. A teď co, zbink? A je to hezký. Zákon kupuje u východu. To víš, že jo? Dáme někomu... Znova? Po šestý. Není, že tam někomu dává Coca-Cola, aby se ten mrtvý mohl ještě napít. Boha. Tak, to je to. Jaký? To mě taky, že to nebyla ženská. Jo, možná se tě operovat. Ale Špivák, jak říkám, možná to byl herec. To se mi líbí, protože to je jak sluneční svit. No. Ale to je ráno. No, mám tě tam, máš nulu. Máš další bedinku na piva. Já, on je všude ty ochastej dobytkové. Ale náhodou zajímalo, k čemu to svět. Jsi tady na mému, co? Jsi tady sednu a vyhluju, jsi tady zobák. Mě by zajímalo, k čemu to ale fakt slouží. Ne. Já to mám dost. Ne, nechcelý. Je to normální to? Já nevím. Pátek. Na dresu dajte mi další 4, ne? Aha.
A my to a se mnou to tady klepne. A tady to bylo roku 19. Ježišmarja, ty s těma andělíčkama. Ty jako kdyby ta Libuše Soucková vytáhla taková najistí. Ale tady někdo strašně moc hodně namalovat dátky kamenčku. To jo, a nebere se to. To jo, no. Ale to už hezký. Se fakt nebere. Tady ne, to co je na hřbitovech, tak vůbec. Ne. No proto Matiska taky na takové věci brát nebudeme ani náhodou. Je Náškova? A někdo musí to... Ani se neptej. Ne, ne, ne. Drbala z podvozek. Tak to ještě dobrý. Teda jako po osmí, jo. To úplně samo. Po osmí takhle zakopnu, to sapne. Jako třikrát to bude... Vybrá, jo? Ale to schválně, jsou ty rostliny, se rovný. A když tam budu, tak se to vyhrudí. No, ale a jak... se zkoumá, tak zakupnu já. Ale jaký pocit, že já jsem nespadl. No což je teda zajímavý, protože tyhle Míša už zakopla několikrát. A ty taky. No já taky, no, ale to je naštěstí nic zaznamený. Obřadní síň. A pěkná. To není čekárna obřadní, to je čekárna na smrt. To je jedno, to je to moc úplně zasený. Ta strana vypadá, to je ta strana fakt vypadá pěkně, no. To je hodně krásný. No. Ptáček. Ohníváček. Ptáček. Není ptáček jako ptáček, jo. Tak, jeden lítá, druhý píchá. A co ty se jí? Že jo? A co ty se jí? No. Už je tady několik se. Tady už je několikrát, jo. Jo, ale ty hradu veselý chci. No tak jako ty, to mě poser teda. Ty tady hodně, ty tady no. Pět. Pět hradu veselý. Ty oči jsou prostě jak živí. Tady zase řádí nějaký vandal a to je ten kříž. Je takový divnej. Je sakra divný. Takový neznám ještě. Jo, dejme tomu bez toho jednoho toho, to bylo v pohodě bez toho jednoho trámku, ale tohle. Co to je za kříž? Hodně divný ten. A máš taky nějaký hlubice nahoře na tom. No, moc krásný. Jeden je vypadá mrtvej. Jo, vypadá mrtvej. Já tam před to žuru nohama. Tak, už je radši zapnutá, takže kdyby zase náhodou. Tak nic. To bude. Rovně. Nahoru. Jakoby na... Do náhrobku, to víš, že jo? Kuhánek? To kulhá, nebo co? Koupi! Už to kulhá! Ale ty jsi i na rovině zakopla. No, jak někdo může na rovině zakopnout? Ale... Já to klidně ukážu. Co? Od tam je očásek, ty je ocásku. Urbanová. Jsme na bytovi, nechme vidět, kdo dělávím tomu hororu. Tučková, máme. A to i na prostředí. Mm-hmm. Ono tady těch tučků bude víc. Jo, jo. Mí sebe pořádně tuční, že už jsou tady všude. Ta ale nekoukej, tak tam přijde ruka a ten půjde po hlavě. Vy jde udělal kukuč. A nebo by si koukla? To, to asi bych koukal taky, kdyby jsi to přeskočila. Hele, prcek a jak by to ruka přeskočila? Kyselý. Šmejdi. Uráže jenom.
Jo. A další už nevím. Máš válečního pilota. No, vlastně. Válečný pro. No. Tak to zase bude pilota. A my nehledáme pilota. Jo, no samozřejmě, to je zase košťátko, aby se mohl každý to... To a to si jako děláš srandu. Podívej, to je dost přeskali. No, to je... To mě... Ale to je zase to je? Tohle to? Kusí. Nevím. Nějaký zastrmej. Nějaký mrtvej. A to spíš bude tohle ten náhrobek. Holnerová rodina nějaká. No. Tak to nahoře, to dítě. To bylo 3 roky. Ale zase ty postavce na ty svíšky mají pěkný, ale. Ale to chci rodičku. No. To je hezký. Jako to se vrátí. No. Ty bych uděláš nějaký ženský geho. No právě, zbožený udělal bozeranta. No, potenky, kurátku. Peluněk. No, protože jako kdyby to bylo úplně spadlý ve tvaru toho, však víš, tak je to průser. Jo, jo, jo. Matějka? No? Pavlásková? Já už jsem tam, to bylo znamená. Tak přátelé, tak tady máme další významného toho prvního prezidenta československého, no vlastně ty, toho komunistického vlastně no, prezidenta. Takže jaký máte jako pocity z toho, že jsme ho našli, toho no, Gottwalda? Konečně. Po nějaký dlouhý době. No procházeli jsme tady de facto celý pomůž bytov, aby jsme ho našli. Ty jsme ho našli tady právě, že na toho, je, tadyhle je. Takže máme teda za dnešek splněno. Už nám je nějaká zima, nevím jak tobě, je ti nějaká zima? Jo. Bude se klapit. No, tak to asi ukončíme. A jsme docela rádi z toho, že jsme to teda našli. Takže jo lidi, my se s váma loučíme. Tyko jste ke konci toho videa konečně našli toho prezidenta. Já doufám, že se vám toto video zalíbilo. Třetí díl už se natáčet nebude, takže se vlastně loučíme s váma tady vlastně u toho Olšanského hřbitova. Teď nás budou čekat nový průzkumy už mimo Prahu. A nezapomeňte odebírat. A pokud, jak říkám, se vám to zalíbilo, dejte like. Počítejte s tím, že teď budou další a další videa nový ohledně opuštěných budov. A zatím čau.